Takže čau lidi, já vás u tohohle nového videa, která je recenze na nový server 1.5.2. Ano, je to stará verze, která je založena už dávno, akorát že teď už jsou i lepší verze, akorát že tenhle server funguje na 1.5.2, kde má hodně dobrých pluginů, které vám ukázat nemůžu, protože to mají za nějak jakoby, jak bych vám to řekl, zamknutý. A vítáme vás na CSCraft. Seznam warpů zjistíte na lomeno warp. Mají celkově 3 warpy. Teď jsem to trošku poprděl. No tak, nebudu tak slušný. To jsou všechny warpy tohoto serveru. Potom máte tu warp VIP, což vám ukážu za chvilku. Nyní můžeme začít jít rád. Takže můžeme jít XP zadarmo, alias a survival. Survival záleží na případě toho, že vy si stupnete na tenhle čudlík a ten vás úplně nikam randomně hodí prostě nikam do světa, kde si můžete postavit barák, kde už můžete prostě expit a takový, hrát už normální Minecraft. A tady máte XP zdarma. Jak vidíte, že mi to přidává XP, já už mám docela dost XP, takže mi už to přidává málo. Další věc je obchod. Zmáčkněte na tady ten šudlík a máte tu buy menu a sell menu. V buy menu tady si vyberete stavěcí bloky, tady máte jedničku, tady máte dvojku. Můžete si koupit jakýkoliv blok, stojí to $60, $540. Tak. Máte tu všechno. Vlastně tady máte všechno, co jde na redstone. Všechno, co já nevím, co potřebujete, nějaký enchanting a takový. Zabíjení, těžení, jídlo a tak dále. A tady zase ty věci, co chcete prodat, abyste si vydělali, tak prostě přijdete, já nevím, co můžu prodat. Asi jeden sheep prodám. No tak teď si jim prodat víc. Takhle prodáte, napíše vám to sold item a prodali jste to. Tadyto, na to nemáme právo. A tady už jsou jenom jak použít shop. Takže další věc je to, že tady je prostě enchant, ne expenchant. Další věc, když půjdeme tady nahoru, tady jsem ještě zatím nikdy nebyl, ale ani se tam nikam nedostanu, protože to je teprve výstavbě asi. Hop. Jsou tu 3 adminy. Hlavní majitel je School, druhý admin je Ondi a třetí admin je Nate. Další věc to je, že tu máte warp bonus a to se prdnete sem, kde jsme teď byli a tady si můžete opravit, co máte v ruce. Tady pouze pro VIPčka, což já mám e-VIP, extra VIP, dáte time day a tady se healnete, byl jste uzdraven. Další věc je server spuštěn 1.9.2014, děkujeme. Další věci tu jsou pravidla serveru, napišete jméno menu, teda, když už nevím psát z vás, menu a tady máte informace, tak já vám to teď zvětším, takže 3. Dobroš, tady máte informace admin team, informace kontakty, nejčastější dotazy odpovědi, informace barvy, příkazy, rezidence, každý hráč má 3x300x300, informace parcely, další aktivace VIP, seznam warpu a podobně. Takže já vám to vrátím zpátky a jdeme dál. Další věci vám to ukážu. Rezidence na menu, návod na barvy na menu, kontakty menu, VIP aktivace, výhody, tak to vám za chvilku taky ukážu. Seznam warpu jste viděli, potom máte shop a ostrov. Potom máte parcely survival a parkour. Parkour je pouze jenom jeden, zatímco jsem tady hrál. Takže máte tu warp shop, warp PvP, warp doly, warp enchant, warp survival, warp XP, warp VIP, warp evip, warp farma. A to už všichni znáte tadyto. Další věc je tu bankomat. Výběr 50 peněz. Prostě kliknete a máte 50 peněz. A můžete si třeba, já nevím, koupit hračku.
Takže další, co vám můžu ukázat na tomhle spawnu je, kde tady najdete farmu. Tady máte Warp Survival a tady máte farmu slepice, která utekla, ovečky, prasátka, spám a kravičky. Nyní se posuneme dál a tady nahoru, když vyběhneme, tak zjistíme, kdo stavěl tenhle spawn. Stavěl Kremes v survival módě. Pište si, co chcete, ale já bych tomu věřil, protože tady ten server je docela dobrý a docela stavěný i v kreativu bez. Vidíte, tady to má nedostavěný, takže ho staví v survival. Tady máte už cestu nikam, ale teď vám ukážu to VIP. Jenom ještě tak. VIP máte zde, máte jak si koupit pro aktivaci. Vy pošli SMS své tvaru. A tady máte Česká republika, Craft váš nick na číslo 9033, prostě 3 3 5 0. Slovensko Craft váš nick na číslo 6674. Aktivace proběhne i hned po zaslání SMSky. Ano, já už jsem to zkoušel. Takže VIP výhody. Můžete prefix před nickem VIP. Po smrti zůstanou XP. Má Fly, Kit Whip, Feed, Repair, Heal, God, Crowd, Head, TPA here, Nero, Warplist, 3 parcely, prodávat věci v obchodě, 5 vlastních domovů, mosek barevně a cedulky barevně. Další je extra VIP, což máte za 99 korun a VIP máte za 50 korun. A je to samý. Warp, teda spíš Warp Craft, ten váš nick na číslo 90333399 a na Slovensko Fakaheda H4540444 váš nick a 8866, jakoby na ostatních serverech, akorát že máte tady to jinak. Můžete se připojit na plný server, má všechny výhody jako VIP a před nickem eVip má Kit eVip, Jump, Clear, Repair All, Ender Chest, 4 parcely, 10 domovů a do chatu můžete psát barevně. Tady už máte odeslání SMSky a takový blbosti. Tak doufám, že jste si to přečetli a teď vám ukážu, co můžete. Jako hráči máte Kit Tools, což je tohle všechno. Letter alias kožený brnění, 28 torčí, s tou novou základní výbavu, tady máte stejky, vodu, jablko, diamanty, 10 dřeva a 12 styků. Potom Kit Whip má, VIP má celý zlatý brnění i s mečem. A Kit VIP má úplně diamantový brnění. Nyní se přesuneme warp doly. Kde vám ukážu warp doly, kde vám ukážu, že je tu malý bug. Tady nemůžete těžit, ale pokud půjdete dál, tak už můžete normálně těžit. Jsou tu diamanty, železo, uhlí, zlato a když půjdete tady dolů, tak máte taky šanci najít diamanty. Takhle jsem to dříve dělal, když jsem chtěl najít diamanty, tak jsem se prostě podíval sem a vidíte, už je tady rošťáky, tak tady máte diamanty. Já to tady odsaď, aby to bylo rychlejší, vyletím. Takže další tu máte dřevo, ranec, další tu máte písek a konec. Máte to, já to mám na malou vyzkreslovací vzdálenost a ještě tady jsem zapomněl na vlny. Tak další warp PvP. Tak tady si už zapnu Goda, abych ukázal PvP. Takže PvP je na takovémhle stylu, kde máte meče zdarma diamantový. Tady máte zase zákazy, uložit důvody a takový. Proletíte si to tady, já vám to tady ukážu, provedu vás tady.
On tam ten možná letí za mnou, ne? Ten je tady, no dobrý, čau. Tak. Tak. Dáme další warp a ukážeme vám. Asi už, nevím. Teď vám vlastně můžu ukázat parkour, který jsem říkal, že je jediný, je tady ten warp parkour joins, no. Tady ty se dělá, tady ten se dělá a tam ten taky. Takže když se dostaneme na parkour, tak prostě můžete skákat a když spadnete, tak prostě vás to úplně odhodí zpátky na spawn, ale já bych asi měl jít někam výš. No vidíte, amatér. Pokud jste profesionálové a dáte to jako teď já, tak vás to potom takhle bude vyhazovat do vzduchu, abyste to přeskočili lépe. Dobrý, takže paliv, palive. Když to celý doděláte, dostanete prostě diamant zdarma. Takže spavan, další vám ukážu ostrov. Aha, počkejte, fail. Zase ještě podívám a poptám se, protože právě, že tady by měl skyblock, no, ostrov, tak ten teprve asi working progress a lomeno shop už jste viděli, je tady to obojmenu, salmenu a takový. Takže to asi bude všechno z tohle serveru. Jestli se vám tenhle server líbí a chtěli byste sem přijít zahrát se mnou, Mike.cze, tak vás tu rád uvidím a uvidím tu další fajn nový hráče a dobrá rada, nelezte do PvP, dokud nemáte úplně diamantové věci jinak, protože tam někdy kempíme a zabijíme hráče. Takže já se s váma budu tady bohužel rozloučit a uvidíme se u dalšího videa. Takže čau.